Pražské slavnosti roku 2015 se opět vydařily. Tisíce lidí si přišli ke sportovišti na vrchu Háj užít program pro všechny generace, který začínal v dopoledních hodinách a končil až v ranních hodinách další den. Cílem dne Ašanů, jak byly slavnosti pojmenovány, bylo nalákat na kapely zvučných jmen, jak samotné Ašany, tak ostatní návštěvníky, kteří v Aši vyrůstali, studovali, sloužili na vojně a podobně. Prostor slavností však nebyl určen jen hudebním účinkujícím a stánkařům s občerstvením, ale také prezentaci pozitivních změn a turistických cílů Ašska a také zájmovým spolkům. Shrnuto chronologicky, již v pátek začaly letní slavnosti dnem otevřených dveří v Ašském kinologickém areálu a workshopem textilních technik v Ašském muzeu. Sobotní program pak na vrchu Háj odstartovali regionální kapely Farbeat, Dark Side Crew, stále se lepšící End of Scream a My Slavík. Desítky, možná stovky starších návštěvníků si přišli poslechnout známé duo Evu a Vaška, kteří zahájili odpolední sobotní program. Co vás v Aši nejvíc zaujalo? Nejvíc zaujalo v Aši? Tak my jsme tady podruhé, to je pravda. Minule nás tady publikum přijalo velice příjemně, pozitivně a teď nás teprve čeká vystoupení, tak těšíme se na to vlastně a doufám, že to bude ještě lepší než minule. No a mě zase zaujalo, že Ašané, jak nás tady poprvé potkali, tak za náma jezdí teď po celé republice, byli za náma v Luhačovicích a vzniklo přátelství, strávili u nás v Moravském krasu svoji dovolenou. A musíš říct, to jsou kamarádi z jedné bytovky. Jo. Jo, a prostě přijeli k nám do penzionu na Moravu a udělali si tam dovolenou. Bylo to 8 lidí a párů, 8 rodin a vlastně stali jsme se kamarádi. Obrat o 180 stupňů nastal při dalším vystoupení známé superstar Báry Zemanové, která se svou kapelou předvedla kvalitní rockový koncert. Už si, Báro, hrála Faši? Ještě nikdy, takže dneska to bude poprvé. Daří se ti v kariéře plnit své sny? Docela se mi to daří, protože mým snem hlavně bylo hrát s živou kapelou rockovou muziku. A to se mi v podstatě splnilo. Samozřejmě by to mohlo být ještě lepší, těch snů je víc, třeba vydat třetí desku. Takže ty sny se plní tak jako postupně. Pozitivně nabitou show měla připravenou i kapela Ocho Rios se zpěvákem původem z Aše. Španělské rytmy roztančily návštěvníky, kteří si užívali poslední hodiny letního slunce. Lídr kapely Ocho Rios, Pavel Malina, ty jsi přímo z Aše. Několikrát jste v Aši hráli. Čím je ašské publikum specifické? Teda nemůžu úplně posoudit jakoby na našich koncertech, protože za stolik lidí nepřišlo, ale když ještě fungovalo klubičko, tak si myslím, že nevím, jestli specifický, ale lidi docela chodili. Já si myslím, že tady zase jakoby tolik akcí v té Aši není, takže jako rádi za tou hudbou přišli, když už jako něco dobrýho bylo. Vtipem sršící kapelu Děda Mládek Illegal Band nebylo třeba představovat. Známé písně už si před velkým pódiem zpívali tisíce lidí. Zeptám se tě hned v úvodu. Před 2 lety hráli jste tady obrovský úspěch. Myslím si, že v tomhle počasí s vaší muzikou bude úspěch i letos. Ale připravili jste nějakou novinku, třeba co se týče vašich tanečních kreací? No, tak ty novinky jsou furt, že jo, akorát, že my už jak trošku stárneme, tak si ty novinky nepamatujeme, takže v podstatě každý koncert jsou pro nás nějaký novinky a když je chceme zopakovat na dalším koncertě, tak si musíme vymyslet nový, až na ty starý už si nevzpomeneme. No. Ale máš pravdu, jsme tady hráli před 3 lety, jak to bylo perfektní a dneska cítím v kostech, že by to mohlo být taky dobrý. Počasí je skvělý zatím a lidi je mraky. Vytrvalost předvedly mladé faninky hudebního objevu jménem Slza. Kapela s kytaristou taktéž původem z Aše se těšila jekotu faninek už při zvukové zkoušce. Prodejní úspěch chystané desky této kapely lze s jistotou předvídat. Tance chtiví návštěvníci si vychutnali poslední kapelu dne, kterou byla Doom Dooby Dooby Band. Rock'n'rollové hity potěšily stále plné prostory areálu. První kapky deště se na návštěvníky snesly až při DJském setu DJ Funnyho a Buryho. Na neděli 16. srpna byl pro zájemce ještě připravený takzvaný toulavý autobus. Ten vozil pasažéry po památkách v okolí Aše. Ašské slavnosti se i za přispění společnosti Chevak a Eurovia staly povedenou součástí ašského léta 2015. Obrovskou pochvalu zaslouží celý pořadatelský tým. Neskrácený dokument ze slavností přineseme v příštích dnech.